Ahoj loupežníci, mám pro vás akci nejenom na léto, na podzim, ale pravděpodobně na další dobu. Myslím si, že tato akce bude velice zajímavá úplně pro všechny. V Karole v Itálii jsem zakopal poklad a měl jsem docela dost ohlasů na to, proč to nedělám i v České republice a že mám teda pokračovat i tady. Dobře, no tak budu pokračovat, jak chcete. Je to váš boj. První výprava, kdy jedu na mistrovství světa v lukostřelbě do Maďarska, je 28.8. To budu zakopávat první poklad v České republice. Bude to na Moravě, bude to, myslím, že Uherský Hradiště nebo Uherský Brod. Teď nevím přesně, ale je to nějaký uherský. Takže Moraváci budou mít tu čest vlastně začít tuhletu soutěž. Veškeré pravidla, informace jsou už dneska na stránkách zipsy.cz. Celá tato akce se jmenuje Zipsyho poklady na cestách. A opravdu, kdo mě zná, tak ví, že cestuju hodně, nejenom po závodech v lukostřelbě, nebo vůbec nějaký prostě putování, rýžování zlata a další vandry, ale i dovolenku hodně. Takže se to netýká jenom České republiky, ale může se stát, že prostě bude poklad v Norsku, bude v Polsku, bude v Itálii, na Sardinii, prostě mě znáte na Kypru, Thajska, těho zase pojedu. Ale nejvíce to teda týká České republiky. Počítal jsem s tím, že bych dělal každý měsíc jeden poklad. Vždycky v tom pokladu bude pár drobností, jako jsou rukavice, Minelab, kapsa na nálezy Minelab, nějaká lupa, křesadlo, zavírací nůž, otvírák, průpiska, nášivka zipsy, prostě pár takovýchhle drobností, ale vždycky tam bude poukaz na dohledávačku Profine 40 a pojal jsem to jako, že kdo najde, tak má nárok na nálezný. No a to nálezný je právě ta dohledávačka. Takže poctivý nálezce, který ohlásí nalezení pokladu, tak ode mě osobně mu pošlu Profine 40, kam si bude přát. No a to je asi všechno. Koukněte na zipsy.cz, když budete chtít koupit detektor, samozřejmě zipsy.cz. Když budete chtít radu, volejte Zipsimu, když budete potřebovat cokoliv, ozvěte se, ptejte se. Osobně prodejna v Ústí nad Labem, volejte, než pojedete dopředu, protože zrovna můžu být někde v terénu a zakopávat poklad. Mějte se hezky, ať se daří a koukněte na zipsy.cz. Mějte se, čau, hezký prázdniny, ahoj a pokladům zdar.